Krásný večer, přátelé. Tohle jsou jako úžasný momenty, kdy vlastně to nebe bylo dneska tady čistý a ty barvy jsou přirozené. Jenom sedíte. A jste. A cokoliv, co člověk dělá, tak se do toho víc dostává a je to bohatší a jemnější a plnější, na víc detailů. Jo? Takže když třeba malujete, tak se pořád na to díváte, díváte a někam dovnitř to dostáváte. A pak se stává taková tam opravdu <laughs> na tom <coughs> úplně nejzajímavější věc, že jako v hudbě vnímáte pak víc detailů. Jo? Takže třeba ten osvět toho slunce, který se opravdu loučí. Loučí v tom plným slova smyslu, tý louče jako rozžehnutí toho, toho ohnětý louče. Tak když to slunce se loučí, tak ta v podstatě ta oranžová, jo, nebo tady na Šumavě je oranžová, protože ty kopce vytváří horizont, jako jsou nahoře, takže to není třeba jako na Moravě v té fialové. Jo, tak ta oranžová tady, ale chce zlatavá, doslova tančí na tej kůře. Jo. A let's kdy vás potom i jako tak jako mrzí, že vlastně ten odlesk světelný tý barvy, která je živá. Na tom stromě je opravdu živá. Vy nejste schopni přenést ten obraz. Vy se o tom můžete pokusit, jo? že stmavíte ostatní plochy. To je zajímavé, že abyste vytvořili světlo, musíte ostatní plochy jako zatmavit. A pak tam dostáváte to světlo. Tak stejně tam nedáte tu živou barvu, která doslova tančí. A když se díváte na proměny ještě té kůry, tak vlastně tam vidíte takovou jako nachovou barvu, jo? tu narůžovělou, kde opravdu je ta zlatá hodinka. A vy vidíte ten koncert, ty jemnosti, protože to mám na malování nejradši. Jo. Že mě to naučilo vnímat a pozorovat svět kolem mě a opravdu vidět jemné detaily, který by člověk přehlíd, protože opravdu svým způsobem vidíte, jak člověk žije ve svých vlastních představách. Že se podívá na strom a nějak ho vidí. Ale pak, kdybych ho měl namalovat jako stvárně, popsat do detailu, tak ne, ne, si neuvědomí, že třeba ta, ta kůra je, je, je někde oranžová, někde modrá, někde bílá, jo? S tím, lichej, s tím lišejníkem. Nebo u Borovice, že to přechází od všech těch barev hnědý, oranžový až po tu zlatavou. Jo, že, že vlastně my žijeme v těch představách a to malování mě přivedlo k tomu. A to je zajímavé, že já jsem to vyhodil tu televizi, která vám vytváří tu vizi. Vizi, jo? jak má vypadat strom. A přitom je to studiový strom, jak má vypadat rodina. A přitom je to studiově umělé namalovaná, namalovaná, představená rodina. Jo? A pak tam vnikají ty reklamy, takový ty jemný vzory, který jako docela dost hrubě vstupují do našeho podvědomí. Jo, ta šťastná rodina s tím robotickým vysavačem. <laughs> jo, ten krásný jako normální život, normalizovaný, ve kterým by měla být normální rodina, normální vztahy, všechno jako normální a většinou jako krásná snídaně, špinaví děti s úžasným jako napulírovaným, eh, připraveným prostředkem, který zázračně to všechno vyčistí a, a taková ta jogi, která vždycky, jako když má menstruaci, tak zrovna ráda dělá hvězdy. Prostě, A život prostě je úplně o ničem jiným. Sedíte na fotbal tady, sedíte dřív, když v těch hospodách, jo. Ta své ráznost, ta své bytnost těch lidí, tak zjistíte, že žádný strom není přesný, symetrický, žádný tvar není naroubovaný úplně přesně. Ten život je zvláštně šišatý. Zvláštně tak jako. Nic není přesný, nic není normou, nic není normalizovaný, nic není ideální. A to potom poznáte třeba i na té malbě, když si s tím hrajete a jenom naznačíte třeba ten tvar, a ta mysl už se to jako vezme za svý a, a, a doplní to. Jo. Tak... Prostě když potom malujete přesně a snažíte se to všechno dotáhnout do té do přesnosti a do toho detailu a mělo by to být rovný a pravouhlý a přesný úhly, tak zjistíte, že to nefunguje jak. A zajímavé je, že i ty stavitelé těch katedrál, vlastně třeba v uh, Chartres je to dobře vidět, kdy vlastně ta přesnost, ta geometrická přesnost, kterou oni uměli docílit, se tam jako tak sválně jako zvláštně rozbíhá. Jo, není úplně přesná, protože opravdu, když potom studujete třeba geometrii buňky jo, a, a, vůbec geometrii třeba oběžných těles z naší soustavy a tak dále, tak všechno dodržuje nějaký jakýsi řád, ale blíží se to k němu. Nefunguje to na vteřiny, na, na metry a můžeme použít různé soustavy, ale prostě vždy je to jako, o otáčku jako posunuté, dalo by se říct. Jo. Ten, kdo studoval tyhle jemné věci, tak si to dovede, dovede představit. Jo. Pak vznikají takové ty věci, jako když třeba pořád zvětšujete rovnou čáru, tak tam pořád nacházíte jakousi křivost. Jo. A ta křivost se tak jako zvláštně jako proměňuje a vlastně tvoří stejný vzory, který si potom pan Mandelbrot vlastně všiml a dal jim nějakou matematickou jako mluvu a koncept a vymyslel takzvaný mandaly. Jo. To jsou ty holografické vzory, že když zobrazujete pořád pobřeží, tak pořád, když pojedete neustále do nekonečna, do toho, jem, do toho detailu, to si zkuste s nějakou fotkou, pobřeží, když budete, tak pořád uvidíte stejný vzor. Stejný vzor, který se jako tak jako zvláštně jako opakuje, i když vlastně vy, vy už jste v jiném jako prostoru v podstatě, jinak to zobrazujete. Tak to vše, jo, vidíte, jak je to košatý, ty myšlenky ohledně barev, tvarů a, a, a života, ve kterým vlastně žijeme. Jo, je zajímavý i s časem, jo, že ta planeta neobíhá přesně na 24 hodin. Jo, je tam 23 a 57 a nějaký vteřiny. Jo měsíce do své stejné polohy vrátí za 18,3 roku. Jo. Takže námořníci, když putovali po moři, tak museli mít složitý tabulky východu toho měsíce, protože to porovnávali potom s hvězdama. A, a, a 18,3 roku trvá měsíci, než se vrátí do, do, do toho stejného bodu. Jo? Sluneční rok, slunce se vrátí do stejného bodu jednou za rok. Jo? Oběhne. Jo? Tak ten, ten měsíc je takhle, že? potom přenášíte ty cykly kde, jo? do dospělosti, že vlastně když jednou ten člověk oběhne s tím měsícem celý ten cyklus, tak se stává zvláštně jako dospělý. A jo, a přesně, a zase není to úplně přesný. Jo, jako má to malou tu, tu, tu šišatost. Tak to se mi líbí. Tak dneska já tady takhle už jsem to ukončil, protože to světlo zase padlo a úplně vidíte, jak se promění ta atmosféra. Jo. A už by nebylo dobrý malovat, protože by to bylo potom moc tmavé jako by třeba nebylo dobrý malovat v poledne, protože zase to sluníčko má převládající barvu modrou a zelenou. Takže já bych tady potom použil nějaký barvy, vlastně modrou a zelenou, tak by večer, když bych se na to podíval, to mělo úplně jinou barvu, jo, vlastně, jo, proměnilo by se to a já bych vlastně podlehl vlastnímu klamu. Jo, to je další část tomu jako zvláštně šišatém vesmíru, že ještě vlastně my jako máme nějaký vize a zároveň zároveň ještě máme vlastní klamy. Jo? Spisovatel Borges o tom napsal krásnou knihu Maska a zrcadlo, kterou není úplně jednoduchý pochopit, ale dá se tou knihou tak jako zvláštně bloumat jako při nějaké příjemné poezii. To jsou takový košatý, barvitý myšlenky, které tak jako přicházejí od tohohle rybníčka, kdy já jsem si v podstatě tamhle v dálce maloval tu chaloupku, ve které teď bydlím. Ve které bydlil svatoplukček, který napsal výlety pana Broučka jo? do různých století. No, tentokrát dovol, to mě, mělo několik dílů. Jo? Je to krásný pustit si to jako třeba mluvané slovo jako za sebou hru. Tak a dneska zase by měla být barevná obloha. Jo. Ať už je to jakkoliv prostě, uh, tak to slunce dál bouřilo, mělo další erupce. A, a ty hodnoty toho, toho elektromagnetický, těch, těch částic, které tak jako zvláštně dopadají a údajně hoří v té obloze, by zase dneska měly, měly být vidět. Hmm. Takže, buď nějaká zajímavá vize, buď nějaký klam, <laughs> anebo jenom jaksi nebeské divadlo. Já nevím. Důležitý je, že tomu být přítomný. Co nejmíň být v těch zdech pod silou nějakých krabiček, který tak jako zvláštně blikají, zvláštně hypnotizují a nakonec vytváří nějakou podivnou vizi, která se tvoří let ve studiu. Ve studiu. A ještě se vysílá na kanálech. Jo. To je tak důvtipný, ta moudrá čeština s tím, když si člověk umí hrát, tak pak pochopí, proč je to tak složitý a těžký jazyk. A proč ten jazyk skrze ty barvitý slova právě, košatý, květnatý slova, vytváří to rostodivné, složité, spletité myšlení, který tady my jako národ máme. Když studujete jiný jazyky, ta angličtina, tam je to jako velice jednoduchý třeba. Velice jednoduchý. Pak i to myšlení, protože myslíte skrze slova, je takový jako přímý, jednodušší. Kdežto u nás to jakoby, to jakoby, který někoho znervozňuje, že jo, tak jak si ukazuje na takový zvláštní niterní stavy, který zrcadlí jako hladina a zároveň hladí ten svět, který se snažíme stále nějak uchopit, pochopit Vnímat jeho detaily, vnímat obrazy, barvy a vůbec jako smysl. A to si myslím, že je krásný život. Krásný život. Opravdu vnímat barvy, chutě, košatost. A že se nám povedlo, že žijeme v kouzelné zemi s krásným jazykem, s barevností krajiny, rozmanitostí krajiny a s tím, co je ve světě úplně největším bohatstvím co je atributem moudrosti a zároveň života. Tato země totiž má největší klenot na světě a to jsou prameny. Tady to začíná. Úvod je úvod. <laughs> Takže od rybníku tady, od vody, od čapu, od koncertu žab, který mi právě řekli, že už je dobrý to ukončit a dívat se na tu oblou. Krásný večer, přátelé, tady od obrazu, kdy jsem si dobavil tady ještě k vám večer promluvit. Říct pár slov, který mi tady napadají, a popřát vám krásný barevný večer.